S blížícím se létem přicházejí do sněmovny úsporné návrhy vlády a spolu s nimi opoziční obstrukce. A ty mohou přinést i záběry naprosto drastické. Spacák jsem si odvezl domů, mám žlutou deku ve skříni, která pouští žmolky, takže pravděpodobně mě uvidí někdy občané, možná během tady této schůze, jak mám užmolkované žluté sako. Copak žmolků, hlavně bude zase parlament plný signálů. Prosím, berte tyto signály. Vaše oblíbené slovo. Berte tyto signály vážně. Víte, ono to je, vláda to má ráda to slovo, ono to je o signálech. Byl to samozřejmě signál i signál vůči Rusku. Před prázdninami už se ve školách moc neučí a tak děti vyrážejí na výlety. Některé do zoo a jiné třeba mezi politiky. Myslíte si, že svoji práci umíte dobře? No, každý ráno o sobě pochybuju. Ale snažím se dělat, jak nejlíp umím. Já jsem vlastně profesí vystudovaný zemědělec a je to obor, který mám hrozně rád a zase věřím, že se do něho, až skončím tady tuhle práci, zase vrátím. A jak brzy to bude, záleží jenom na panu ministrovi a počtu jeho voličů. Zvířátka už se v každém případě těší. My jsme měli už od malička doma zvířata, tak jsem vlastně chodil poklízet, staral jsem se o prasata, o ovečky, o krávy, o nutry, o králíky. No a někdy tak od 12-13 let už jsem dojil. A děti potkal v parlamentu i Andrej Babiš. A hned z nich udělal své publikum. Já jsem tady potkal děti ze základní školy. To jsou taky děti. A když se zeptám dětí, jestli 42% je méně než 40,4, tak řeknou ano. A poté, co děti vyslechli 3,5hodinový projev šéfa ANO, hned vědí, čím by chtěli v životě být. No a opozice si ve sněmovně hlídá nejen počet a délku svých projevů, ale hraje se i o velikost hlasovacího tlačítka. A to jsem byl přihlášený ve faktické, pane místopředsedo, nevím, jak to, že se vám to tam neobjevilo, protože mě to tam bliká. To, že jsem menší, neznamená, že mám menší tlačítko. To určitě ne, pane poslanče, to bych si nedovolil zpochybnit. Tlačítko máte skutečně stejné jako všichni ostatní. Přitom nejen každý politolog vám řekne, že na velikosti tlačítka nezáleží.